Ahoj, zde je Vidlák, vítám vás na internetu a na YouTube a v tomto videu budu stříkat mechy na střeše. Toto není jetpack, pomocí kterého tady budu létat, toto je tlakový postřikovač, do kterého naleju nějaký roztok a pak tím budu stříkat mechy na střeše, aby se jim tam nelíbilo a nerostly tam. A minule já jsem ty mechy mechanicky, to se hezky rýmuje, já jsem ty mechy mechanicky čistil pomocí škrabátka, pomocí košťátka, byla to dost pakárna a někteří mi k tomu napsali nějaké poznámky. Takže asi nejvíc komentářů se týkalo mých pracovních bot. Toto jsou speciální boty pro pohyb na střeše a já bych řekl, že hodně lidí z vás ty boty obdivovalo. Ne, to není správné slovo. Spíš by se dalo říct, že se divili, anebo pohoršovali, proč v takových pantoflích, kroksách lezu po střeše. A ten hlavní argument můj je ten, že prostě nechci na tu střechu šlapat nějakýma tvrdýma botama. Prostě jemně tam tak našlapuju takovýma pěnovejma botama po té střeše a té střeše se to líbí. Tak to je jedna věc. A druhá věc, chci říct, že během asi 8 nebo 10 hodin, co jsem byl na té střeše, mi jedna jediná bota jednou spadla. Takže vidíte, že ty boty drží jako přibitý a prostě dá se s nima pohybovat po té střeše. A další potom už otázky diváků nebo komentáře se týkaly spíš toho, jako jak odstranit ty mechy a čím je nakrmit, aby umřeli. Tak o tom bude dnešní video. A já bych teda ještě chtěl říct, že to není jenom tak, že jsem viděl na střeše mech a řekl jsem si, že ho sundám dolů. Ta střecha je součástí takového širšího energetického ekosystému. Budou tam fotovoltaické panely. Prosím, kamero, ukaž tyto nové panely. Ty tam budu montovat a nechci je tam montovat na nějaký mech, prostě chci, aby ta střecha byla čistá a aby zůstala ještě čistá několik let a pod těma panelama, aby tam nic nerostlo. Takže to nastříkám nějakým roztokem. Tak a teďko, co jste mi říkali v minulém videu. Několik lidí mi tam dalo takový tip, že bych mohl na hřeben střechy, to jsou taková ta kulatá taška až nahoře, že bych tam mohl natáhnout měděný drát anebo měděný plech. A ono na to prší, oxiduje to, tam se vytváří nějaký měděnky nebo co, pak se to trošku splavuje deštěm dolů a prostě, že ta střecha zůstane čistá. Ano, vím o tom. Měl jsem to použít asi před 20 lety, když ta střecha byla nová, ale myslím si, že teď už to je slabý jakoby nástroj, že teď je potřeba ty mechy a ty lišejníky nakrmit trošku silnější dávkou. A při té příležitosti vy jste mi tam radili, že bych mohl použít modrou skalici. Ano, toto bylo i moje první volba. Já jsem si říkal, to je přece jasný, na mechy dám modrou skalici. Oni ji mají rádi, ale přejedí se jí a pak umřou. Jenomže když jsem o tom potom přemýšlel a dělal jsem si takový výpočty, tak jsem nějak dospěl k tomu, že já bych tady dal nějaký kilo nebo 2 kila modrý skalice na střechu. A potom ono by zapršelo. A stejně jako ta skalice se rozpustila ve vodě, když jsem jí tam dával, tak ona by se zase rozpustila v tom dešti a takhle by prostě sjela dolů a buď by skončila někde tady v sudu na zalévání, anebo by odtekla někam. A to se mi moc nelíbí. Prostě myslím si, že to je velké množství docela na to, abych tady tím zamořil zahradu. A nechci riskovat, že moje dívka si potom zaleje tady rajčata konví a oni chcípnou. Takže z tohoto důvodu jsem ještě trošku víc špekuloval. A nakonec jsem teda došpekuloval k takovému prostředku, který se jmenuje Mechostop. A já už jsem o něm kdysi slyšel. A ten funguje tak, že má dvě složky. Ta první složka, troufám si tvrdit, že to bude ta modrá skalice, to asi každý pozná. Druhá složka je tajná a já to nebudu prozrazovat, protože tento prostředek vymyslel kutil a vynálezce pan Vilém ze Soběslavy a já mu nechci kazit biznis tím, že tady vykecám, co tam do toho dává.
A mně se na tom, je tam ještě teda druhá složka. To je tajná složka, tu vám neprozradím. A co se mi na tom líbí, je, že ono se to nastříká nejprve tou první složkou, ta střecha, podstřikovačem, nechá se to uschnout a potom se to nastříká tou druhou složkou a ono by mělo dojít k tomu, já vám to schválně přečtu, abych citoval přesně, ono by mělo dojít k tomu, že po nanesení a zaschnutí složky B se na střeše utvoří nerozpustný světlý zelenomodrý povlak, který již není smytelný vodou. Takže ta složka B by měla zaručit, že tam dojde nějaký chemický reakci a ono už to tam zůstane jako přibitý. Samozřejmě nesmíme tu složku B tam nacákat moc, protože složka B by jaksi smila složku A a skončilo by to všechno na zahradě. A mně se na tom líbilo ani ne tak ty složky, které to jsou, protože to jsou celkem profláknutý chemikálie, které se používají třeba ve vinařství. Takže to se mi na tom nelíbilo, ale mně se na tom líbilo ten postup, prostě, že tam něco dáte, dáte tam něco dalšího a ono to zreaguje a vytvoří to tady nerozpustný povlak. A z tohoto důvodu já jsem si řekl, že autora tohoto vynálezu podpořím a že si ty složky prostě koupím. Takže Mechostop. Není to placená reklama, neznám ho, pana Viléma, ale klidně mu to video pošlu, ať se trošku pobaví. No, a co jsme ještě chtěli říct? Mydláku, a není to nebezpečné, aby se toho nenachlemstaly kočky, kdyby to skáplo dolů? Hele, když se kácí les, lítají třísky. No počkej, oni pijou z toho sudu. Já si sundám tohle, hele. Ne, právě proto tam dávám složku B, aby ty kočky, pro mě to bylo bezpečný, vidíš, jak na ně myslím. Ale co chci říct a čeho se bojím? Já jsem si tady dělal takový pokusy s modrou skalicí. Zkoumal jsem prostě, co jak funguje. A teď jsem tu skalici rozdělal, myslím, že to bylo 5%, a udělal jsem si takový vzoreček, jo. A já vám teď ten vzoreček ukážu a myslím si, že kamera začne křičet, ne, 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 to na střeše mít nechci. Takže takhle dopadly moje vzorečky. Je, to je hezká modrá, to chci. S 5% roztokem modré skalice. Trošku jsem se toho zalekl, takže jsem se rozhodl, že já tenhle ten roztok tady budu ředit, dvakrát víc vody tam dám, aby to nebylo tak modrý. A dokonce v tom návodu je napsáno, že v případě tmavých střech je možné tam dát dvojnásobek vody. Zřejmě autor si uvědomuje, že ty střechy by mohly být modrý a každému se to nemusí líbit. A jak vidíte, tady mojí dívce se to líbí, takže žádný problém tady nevyskytl. Takže jak s oblibou říkám, ostatní mají modré fotovoltaické panely na černé střeše a já budu mít černé fotovoltaické panely na modré střeše. Roztoky budu aplikovat pomocí takovéhoto rozstřikovače. Je to značka Parkside a zjistil jsem, že značku Parkside prodávají nejenom v Lidlu, ale i v Kauflandu. Což je dobrá zpráva pro nás mladé kutily a vynálezce, kteří tuto značku mají rádi. Přečetl jsem si návod a tam jsem zjistil, že tento tlakový postřikovač je určený pro rozstřikování vody a potom jemných čistících prostředků. Není určený pro rozstřikování ochranných prostředků na rostliny, prostředků na ničení plevele a tak dále. To znamená v podstatě tento tlakový rozstřikovač je na prd, protože z ním můžete stříkat akorát tak vodu, možná tak rosit kytičky někde ve skleníku. Jo? Tak teda nechápu, na co to je? No ti to říkám, to je na to, aby si mohla... Já nevím. To je legrační, tady tím někdo prostě meje kola o auta. Tak to si myslím, že hadice by mu udělala stokrát větší službu. A tady nevím, čím jako... Meje židli. Čím tady meje, protože ten proud je úplně jako slaboučkej. Minimální, no. Jo. Takže takhle, takže nechci říkat, že je na prd, ale jsem nucen porušit návod k obsluze a dát do něj tady prostředek na ničení něčeho, na což tedy není určený. Já si vemu sítko,
protože tuším, že nejslabší místo tohoto postřikovače je tryska, takže ty roztoky tam budu precizně cedit. Je to sítko z kávovaru, osvědčilo se mi, už ho mám asi 10 nebo 20 let, prostě to je takový jemný sítečko, který vyfiltruje úplně všechno. Tak a co jsem ještě zjistil? Zjistil jsem, že ten tlakový postřikovač musím precizně dotáhnout, protože jinak tady všude takhle syčí, ani nevím kde, myslím si, že tady v tom hlavním spoji, nevím, jak je tam udělané těsnění, ale teprve, když se to pořádně dotáhne, tak to přestane syčet a přestane to teda unikat. A já jsem si tam dal teďko vodu, abych vyzkoušel vlastně, jak to stříká a potom na té střeše elaboroval. Takže jsem si tady udělal takový zkušební různý postřikování. Ono to dělá takovej kužel, vidíš to? Jo. A pryč s tou kamerou, hele. Musíš jít jako ke mně, po větru. Je to vidět dobře. Ono to dělá takovej kužel asi tak 90 stupňů, možná necelých. A zajímavý je, že prostředek toho kužele jako je dutej. Mm-hmm. Takže, když já to nastříkám semhle. Dívej se. Když já to nastříkám semhle. Hele, teď mi to vítr... Ono to není vidět. Prostě tak ten prostředek je dutej a ono to takhle nastříká tady ty věci. Jo? A ideální mi připadá stříkat to z takové vzdálenosti 20 cm. Jinak dneska je vyloženě nevyhovující počasí. Jednak pálí jaksi sluníčko na tu střechu, takže ono se to bude rychle odpařovat. A za druhé fouká vítr. Ale včera bylo ještě hůř, včera pršelo. A já už tady nechci, jak se říká, není čas na hrdinství. Já nechci čekat, až zase další den bude ještě lépe. Takže já tam prostě vniknu a nastříkám to. A ještě chci říct jednu věc k tomu rozprašovači. Já když jsem ho vybalil z krabice, tak jsem to tady takhle veprostřed začal rozmontovávat a teď jsem koukal, kudy to tam naleju. A samozřejmě jsem to vymyslel špatně, takže ono se to má dělat tak, že se tato páčka zatlačí dolů a pak se vlastně tenhle ten prostředek takhle vymontuje. Ani se nedělá to, že se to tady rozmontuje, což jsem udělal já, a ani se nedělá to, že se to vymontuje s tímhletím celým, což jsem dělal jako druhý pokus. Pak jsem si tedy přečetl návod, abych něco neopomenul a nekázal tady bludy, a zjistil jsem teda, že se to tou rukojetí dělá. Takže teďko vyleju vodu, naleju tam modrý roztok a vylezu na střechu a tam se potkáme. Vidláku, to je moje nejoblíbenější vařečka. Ale budeš jí mít trošku takovou do modra. Filtr na kávu, ten je dobrý. Tak, jsem na střeše. Možná vám bude připadat, že mám svatozář, ale to je sluníčko za mnou. Tak, jednak jsem se připevnil tady lanem za zápěstí. Je to takový chabý bezpečnostní prostředek a slouží to k tomu, kdybych se tady jako skutálel dolů, tak abych ještě v rámci té střechy zůstal viset. Není to k tomu, že bych spadnul ze střechy a visel za ruku. To je spíš jenom k tomu, kdybych tady zavrávoral, nebo někdo by mě, nechci říkat, sestřelil, tak abych prostě tady zůstal v rámci té střechy. Natlakoval jsem tady tenhle ten víc jak 2 bary se tam dát nedá, protože ono tady začne syčet ten bezpečnostní ventil, ale ono je to asi dobře, myslím si, že ty 2 bary stačí. A ještě chci říct, že si vezmu bezpečnostní tenhle ten prostředek, protože ono tady budou vytvářet nějaký ty aerosoly, kapičky ve vzduchu, tak abych se toho nenadechal. Jinak blbý je, že fouká vítr, ale co se dá dělat. Takže já to zkusím teda rozjet. A
tak něco se mi tam daří nastříkat, ale že by to bylo nějak precizní, to se říct nedá. Docela rychle to schne, s tím jsme počítali, je to na sluníčku. Takže já to tady zkusím nějak prostě v oběd nastříkat. Myslím si, že hlavní je, aby to bylo tady na tom hřebenu. Ono potom déšť, případně časem to třeba dostane do lejc a bude to fungovat tak jako tak. Takže já to tady nějak naplácám na tu střechu. Pak počkám, až to stvrdne, teda počkám, až to uschne a potom asi za 4 hodiny nebo ještě déle bych tady měl aplikovat ten druhý roztok. Je to legrace. A moje holka furt zamilovaně na mě kouká. Kuk! Podívejte se na ní. Trošku jsem se přepočítal, mám za sebou 6 řad tašek a spotřeboval jsem na to 5 litrů roztoku, což vychází necelý litr na tašku. Ale mělo by mi to, co tady mám rozpuštěný a to, co tady mám v pytlíčku, by mi mělo vyjít. Co se týče kvality pokrytí, uvidíme, až to zaschne, tam to bude vidět, kde jsem to postříkal, jak intenzivně, a myslím si, že to nebude jako úplně 100% plynulé, rovnoměrně pokrytý. Dobrá zpráva je, že přestalo svítit sluníčko, respektive přiletěly mraky, takže už to tak nepeče, takže by to ani nemělo tak rychle schnout. A jinak na té střeše je docela horko. Takže já si teď připravím další roztok a jdu udělat dalších 6 řád třeba. Doufám, že jste něco viděli. Mám za sebou polovinu střechy roztokem číslo 1, tím modrým. Trvalo to několik hodin, nevím, jestli 2, 3 nebo 4. Takže celková akce bude trvat asi 4x déle, ale já získávám zručnost, takže to trošku zrychlím. A teď se pojďme podívat, jak to tady vypadá. Snad něco uvidíte. Takže tady můžete vidět, že jsem to nanesl tak jako nerovnoměrně a někde jsou takový trošku šedivý nebo modrý možná jakoby nánosy. Takhle. Ono tam ještě jsou do toho trochu stíny, takže snad v tom něco vidíte. Například tady je to hezky vidět, jak je to takový šedivý povlak je tam. Nebo tady je to dobře vidět. Tady. A já se teď pustím do druhé poloviny střechy. Dobrá zpráva je, že trošku se udělaly mraky a to sluníčko tak nepeče a ono se to dělá líp, protože fakt, když je to na sluníčku, ono to rychle vysychá a člověk ani pořádně nevidí, co se tam děje. A takhle ve stínu, nebo když už je trošku pod mrakem, tak vidíte, jak tam ten paprsek pěkně kreslí. A řekl bych, že je to lepší, že je hloupost, nebo jak to říct, dělat to za slunečního počasí. Ale jak říkám, není čas na hrdinství, musíme montovat, takže dělám to takhle. Máme tady druhý den, ptáčkové zpívají hezky a včera jsem dělal od 11 do 18 zhruba, to je 7 hodin. Nanesl jsem složku modrou a dneska budu nanášet složku bílou nebo průhlednou. A trošku jsem si začnu dřív, je asi 8 hodin. Ono včera to bylo nepříjemné na té střeše bejt přes poledne, takže možná to stihnu do toho poledne. Složka ta bílá se má nanášet tak, aby nestékala, takže já to nanesu trošku halabala, trošku rychlejc. A co na to říct, no prostě je to práce, která se musí udělat. A pak vám teda řeknu, na co jsem přišel, ukážu vám, jak to vypadá a rozloučíme se, takže já jdu makat. Tak
Blíží se 11. hodina, tady na střeše začíná být horko a díky tomu se zhoršuje jednak kvalita práce a jednak produktivita práce. A já si mám hotový asi 3/4 střechy. Tu čtvrtku si udělám večer, asi tak v 5 hodin, až zase trošku to sluníčko poleví, tak si dodělám ten zbytek. Nicméně už teďko můžeme nějak tak to zhodnotit. Pokud bych porovnal včerejšek a dnešek, tak to bylo nebe a dudy, respektive včera to bylo peklo a dneska to bylo nebe, takže peklo a nebe. Jde o to, že včera foukal vítr, to je jedna věc, takže ten roztok mi to tak jako honilo všude možně. Nevím, kolik toho tam nakonec ulpělo. A druhá věc, bylo sluníčko, který mi zase ten roztok vysušovalo, takže to taky nebylo moc dobrý. Nicméně nějak jsem to naplácal, jestli tady vidíte, jak to je takový, jsou tam takový namodralý fleky, našedivělý fleky. Dneska jsem to dělal trošku svižnějc, abych nestrácel čas a taky ta vrstva měla být slabší, takže jsem to tady tak na to, trvalo mi to asi tak polovinu času než včera, prostě praxe a nepečlivost se podepsala na rychlosti. Pokud bych měl říct nějaký takový pocity nebo poznatky, jaký z toho mám, tak celkově bych řekl, že na tady tu hrbolatou střechu se to dost špatně aplikovalo. Prostě jsou tam hrbolky, ono když to postříkáte, tak vlastně to nepostříkáte celý, protože byste to museli stříkat ze všech stran, aby se to nějak postříkalo rovnoměrně. Takže to je spíš takový jako částečný postříkání. Pak se to udělá tím druhým roztokem. Jestli se tam vytvořila nějaká vrstvička nerozbitná, pojďme se podívat, tady je takový místo. Tady je taková větrací trubka a když se podíváme, tak tady ulpěl nějaký ty roztoky, tak jako nějaká vrstvička se tam udělala, ale jestli se to rozpustí nebo nerozpustí, to ví Bůh. Já jsem ještě včera pátral na internetu vlastně ty dvě složky, ta modrá a ta tajná, co dělají a co z nich vznikne. A měly by z nich vzniknout jedna nerozpustná sloučenina a jedna rozpustná sloučenina. Takže až zaprší, tak ta rozpustná sloučenina se rozpustí a odteče. Jestli ta složka číslo 1 je modrá skalice, když jsem to rozmíchal, tak mi připadlo, že jsou tam takové vločky, jako kdyby to byla modrá skalice s něčím. Takže nejsem si jist, jestli je to 100% modrá skalice, ale asi tam bude hodně modrý skalice. No a já to teď už vlastně mám hotový, nechám na to několikrát zapršet a teprve pak tu vodu budu chytat do sudu a budu s ní zalejvat. Teďko si myslím, že ještě až bude pršet, tak z toho sleze hodně té modré skalice a té mědi, takže to bych do zahrady nechtěl dávat. A poslední poznámka, kterou chci říct, ta se týká tohodle toho postřikovače. Je to postřikovač Parkside, stál asi 300 nebo 350 korun. A jako řekl bych, že je to takový levný postřikovač pro ženský někde na kytičky. Už jsme si ujasnili, že v návodu je psáno, teda na krabici je napsáno, že je to zahradní postřikovač, ovšem v návodu je psáno, že se s ním smí stříkat pouze voda nebo nějaký pH neutrální roztoky, nějaký jemný čistící prostředky nebo co to tam mají napsaný. Takže zahradní postřikovač bych si představoval trošku jinak, to bych si naopak představoval, že bude postřikovač, který stříká hnojiva a nemá s tím problém a modrá skalice pro něj bude úplně v pořádku. Takže otázka je vlastně, k čemu tento zahradní postřikovač je určený. Jinak bylo dost utrpení s ním pracovat. Tenhle ten popruh se zařezává, když si ho dám jenom na rameno, tak mi to na té střeše spadává. Když si ho dám kolem jaksi takhle hlavy, tak zase je to takový nepříjemný, zařezává se to. Je tam takováhle jaksi vycpávka, ale ta sjede nebo se otočí. To je jedna vlastnost. Druhá vlastnost, 5 litrů, je dost málo, protože člověk musel jít vlastně 8x dolů si naplnit nový roztok, nebo tak nějak,
nevím kolikrát přesně jsem šel. To je druhá vlastnost, takže chtělo by to větší, jednak chtělo by to teda větší objem, chtělo by to, aby to hezky sedělo na zádech a mohlo se s tím stříkat. Jinak ten rozprašovač, nebo jak to nazvat, fungoval celkem hezky, akorát, že se mi stalo, že se mi ucpal. Já jsem to všechno prokouknul, rozebral jsem to a nakonec jsem zjistil, že ono se to ucpalo tady v té části. Stalo se mi to asi třikrát, celkem mě to obtěžovalo a potom večer jsem to rozebral a zjistil jsem, že tam je nějaká takovej kousek gumičky tam zůstal. Tak jsem to pinzetou vyndal, prostě asi při té výrobě nějaký kousek těsnění se tam nějak zasek a prostě několikrát během toho stříkání se to zastavilo a už to nestříkalo, jenom to kapalo. No, to nepotěší. Ale dneska už jsem to udělal na jeden zátah, takže to je dobrá zpráva. A co se týče rychlosti toho stříkání, tak asi by neuškodilo, kdyby to mělo trošku větší proud. Tady to mělo mít nějakých půl litru za minutu, tak možná kdyby to stříkalo dvakrát tolik, takže ta práce by tak nějak odsejpala víc od ruky. Jinak tu první vrstvu jsem dělal tak jako vrstvu po vrstvě a tu druhou, to jste viděli možná, to už jsem dělal po dvou taškách, pak jsem dokonce i dělal po třech taškách. Prostě člověk získává nějakou zručnost a získává rychlost. Takže toto byla má jaksi protimechová, doufám, že i protilišejníková ošetření střechy. Doufám, že to bylo aspoň k něčemu dobrý, doufám, že to aspoň něco vydrží, jinak strávil jsem s tím zhruba týden času. Pokud bych vám mohl něco doporučit, počkejte si, až bude hezký počasí, až nebude sluníčko, až nebude vítr, líp se vám to bude dělat. A pořiďte si nějaký stříkadlo, který má větší objem a taky dokáže stříkat trochu rychlejc. To je asi tak všechno dneska. A příště teda budu montovat tady fotovoltaické panely. K tomu to všechno směřuje, abych měl fotovoltaickou elektrárnu. Mějte se krásně, užívejte si život, ať se vám daří. Pokud máte nějaké zkušenosti s takovouhle ochranou střechy, klidně můžete napsat do komentářů, rád si to přečtu. A určitě se potěší a poučí i ostatní mladí kutilové a vynálezci. Řekl bych, že na tuto hrubou střechu není dobrý to takhle stříkat takovýmhle prskátkem. Líbilo by se mi spíš prostě pořádnou konev, slejt to, potom to chytnout ve vokapu, to, co z toho vyteče, a takhle pokračovat. Jeden divák tam napsal do minulého videa, že oni si udělali bazén a ohřejovali vodu na střeše, takže ji čerpadlem hnali na ty tašky a okapem to zase šlo dolů. A protože v té vodě byla modrá skalice, protože nechtěli, aby se jim tam dělali řasy v tom bazénu, tak ta modrá skalice se dostala i na tu střechu. A potom teda, když se porovná ta půlka střechy, kde se to dělalo s tou modrou skalicí a kde se ta voda neohřívala, takže prý je vidět, že ta modrá skalice funguje a žádný mechy tam nejsou. No, takže myslím si, že co se týče té aplikace, nevím, možná by to šlo štětkou, pořádně namočenou štětkou, taky by to asi šlo, ale tohleto prskátko mě neoslovilo. Tak, to už je dneska opravdu všechno, mějte se krásně, ať se vám daří a ahoj.